Já jsem říkal, hele, to je fakt kravina. A říkal, to mě nezajímá, jestli to kravina, mě zajímá, jestli budu bohatý. Když mi Dušan napsal, ať si vymyslím nějaký název přednášky, tak znáte to, tak vymyslíte název přednášky a pak přemýšlíte, co bude obsahem. A tady nad tím se nemusel moc dlouho přemýšlet. Já jsem měl jednu přednášku, která už se takhle jmenovala dřív. A říkal jsem si, že nechci udělat úplně to samý, protože mám ještě jako jednu dlouhou myšlenku, která si myslím, že stojí za to, aby jsme se nad ní společně zamysleli. A ta myšlenka je, že jeden z mých mentorů, učitelů, Pete Betky, neuvěřitelně zajímavý ekonom, profesor ekonomie, Američan, který učí na George Mason University, jezdil za náma sem do Prahy mnohokrát učit tady na českých univerzitách. A otec, učitel, jako otec, učitel spousty extrémně jako zajímavých ekonomů, s kterýma názorově konvenujeme, řekněme, v tom našem tady písečku, jako je Pete Leeson, Chris Coyne a mnoho dalších. Tak Pete Betky, pokud neznáte to jméno, tak doporučuji cokoliv, co kdy napsal, jeho blogy a videa, je to jako neuvěřitelný člověk. Tak měl jednu myšlenku, kterou já se vám pokusím prodat na Bitcoinu. Nazval jsem si to Bitcoin pro boomery, protože jsem to tak jednou zaslechl, už je to teda pár let zpátky, ale ilustrovat to může třeba ten článek, ale ilustrovali to moji studenti, kteří v jednu chvíli prostě, když se jich zeptáte, a to jsem myslel třeba včera, jsem přednášel pro středoškoláky, zeptal jsem se 70 středoškoláků, jako kdo z vás poslal aspoň jednu bitcoinovou transakci? Nula. Jo. A bylo to ne proto, protože by nás to nezajímalo, nebo jsme to nevěděli, ale už to bylo takový jako Bitcoin, to je to, co používal můj táta, což je zvláštní, ale asi se to stalo, prostě už je to pár let a ta generace se trošku vyměnila. Tady je článek z roku 2021, kdy mladí říkají, že Bitcoin je boomer coin, což mě inspirovalo pro ten název, a hledají nějaké alternativy tady v různých pejscích a dalších meme coinech, nebo jak se to říká správně česky. Největší teďka, kdo znáte tohle? Jenom tak mi indikujte. Strašně zajímavý, já jsem o tom ani nevěděl a když jsem se připravoval na to pár dní zpátky, tak jsem zjistil, jako, jak strašně populární věci dneska můžou být jako pes s čepicí, akorát napsáno ještě hezky, jako ne with, ale with, dog with have. Já si pamatuju docela dobře, někteří z vás taky, vidím tady nějaký starý OGs, kdy si pamatuju, že na Vánoce 2013, což je víc než 10 let, vznikl Dogecoin a jak jsme z toho byli všichni, jako pane bože, jak je možný, že něco takového lidi chtějí. A je zajímavý, že jako 11 let potom tady Dog with Head dokáže dělat vlastně to samý. Když se podíváte na webovky toho jako coinu, tak on vyloženě hraje na to, pojďme udělat něco cool, protože ty staré věci jsou pro boomery. Není to jenom tohle. Já jsem si tak jako zkoušel, protože já už jsem trošku, řekněme, pouznul to neustálé sledování toho, co se děje v kryptosvětě. Vlastně zajímá mě Bitcoin, mám rád Bitcoin, ale moc jsem jako nesledoval, co se děje na dalších coinech. Vlastně, když se jako dneska na to podívám, tak ani nevím, že existují, a teď jsem si musel dohledat tady Dog with Head, ale že jako existují webovky, kdy tohleto se jmenuje PumpFun. PumpFun je prostě stránka, kde zaplatíte kousek Solany a můžete si vytvořit svůj vlastní coin, který začnou prostě lidi pumpovat, a když to vypumpujete dostatečně vysoko, tak na tom něco vyděláte a musíte to pumpovat tím, že dáte tomu, jediný, co tam dáte název, takže prostě vytvoříte si tady nějaký tady prostě jako Sailor Moon a uděláte si ticker Luna, a Luna is Michael Saylor's bullish cat that loves to hodl. Dobrý, uděláte si tam obrázek, to je celý, co uděláte, zaplatíte, já nevím kolik, 0,2 solany, šup, bum, a všichni klikají, a když to vyženete nahoru, tak jste bohatý.
A teď to běhá, tak podívejte se na tu stránku, je to Pamfan, tam prostě běhají a všichni tam klikají a snaží se prostě jako vyhnat nahoru různý, jsou tam sprostý věci, jsou tam jako dobrý, tak napadne vás nějaký obrázek, to tam plácnete, třeba to vyjde. Ve skutečnosti dokonce existuje něco, co se jmenuje Boomercoin, jo? Což mě překvapilo, dneska už to samozřejmě má cenu nula, ale jako mělo to svoje zlatý leta. A prostě proč ne? Tohle není asi to, co tady my, a to jako nemusím vám zrovna tady vysvětlovat, je zajímavý pro nás, ale v určitou chvíli se tyhle ty věci stávají mainstreamem, zatímco Bitcoin není. A teď to bude znít divně, ale já zkusím použít právě toho Peeta Bethkyho a zkusím vám vysvětlit rozdíl, který on v ekonomii dělá mezi mainstreamem a mainlinem. A můj argument bude, že Bitcoin je vlastně takový mainline, ale není to mainstream. A to je to, co mi na tom přijde zajímavý. A vlastně vám tak trošku mezi řádky vnutím i trošku ekonomie. A trošku si zazpomínáme i na některé věci, které se v Bitcoinu staly. Peet Bethky napsal mraky knížek, paperů, jak říkám, to je jako jeden z nejcitovanějších ekonomů v tradici rakouské školy. A v roce 2012 vydal tamhle tu krásnou knížku Living Economics, vřele doporučuju, je to naprostá paráda, kde jeden z těch jeho argumentů byl, pojďme se podívat na mainline ekonomii. S tím, že on potom vydal samostatnou knížku, která se věnuje právě ty jako mainline economics. A tady na té knížce, když se na to podíváte, tak už můžete trošku pochopit, co on ti myslí. Jo. Tamhle, když se podíváte na ty jména, je tam Adam Smith, F.A. Hayek, James Buchanan, pak je tam Elinor Ostrom, Ronald Coase, Douglas North, Vernon Smith. To jsou všechno nositelé Nobelovy ceny, kteří, řekněme, že jsou takový jako neúplně mainstreamový, ale přesto prostě nemůžete říct o jako Adamovi Smithovi nebo Hayekovi nebo Elinor Ostrom, že by byli jako divný, že to není jako obskurní, ale on to nazývá mainlinem. A teď ta myšlenka hlavní, kterou bych dokázal teďka skoro ocitovat, je, že on říká, mainstream je sociologický pojem pro to, co zrovna je v kurzu. To, co je v kurzu, to je jako jedna věc. Mainstream neznamená nic jiného, než to, co zrovna lidi mají rádi a poptávají. Zatímco ten mainline, říká, je něco, kdy si můžete vybrat začátek. Někdo by si nevybral Smise, vybral by si tam Marxe, pro něj by měl jako marxistický mainline, to je úplně jedno. Ale pro něj, tady je ta smysovská větev, tady byl nějaký Adam Smith, měl nějakou myšlenku, jak koukat na svět kolem nás, a ten mainline je postup v té tradici, bez ohledu na to, jestli to je nebo není v kurzu. Když dostal F.A. Hayek Nobelovu cenu, tak zjevně jako rakouská škola nebyla v kurzu. A lidi jako Peet Bethky vypráví hezký příběhy o tom, jak v té době vlastně bylo jako pět rakušáků někde v Americe, tajně se scházeli někde po vlastních bytech. A dneska je to mnohem jako viditelnější i díky internetu, ale v té době jako F.A. Hayek, že dostal Nobelovu cenu, najednou jako byl fakt šok, protože jako rakušáky nikdo nečekal, že by někdo dokázal znovu oživit. Když se podíváte na ten seznam těch lidí, který právě Peet Bethky jmenuje jako seznam autorů v té mainline tradici, tak spoustu z nich budete znát. Někteří tam právě byli jmenovaný, protože za to dostali i Nobelovu cenu. Jako Ronald Coase, Vernon Smith, taky byl za náma nedávno v Praze, stále velice aktivní, přestože už letitej pán, Elinor Ostrom a další. Jsou to jako lidi, kteří bohužel už mezi náma nejsou, jako Paul Hein, ale třeba Dieter McCloskey, jako neuvěřitelná ekonomka. A tady v té tradici, jako to jsou lidi, kteří pořád jako dělají to samé, co dělal ten Smith, akorát používají nový nástroje. Nebo jako vylepšují tu stejnou tradici toho, jakým způsobem koukáme na svět. A ten můj argument, který se vám pokusím teďka trošku prodat, je, že ono to je s Bitcoinem dost podobný. Tady samozřejmě nevidíte ty jako Johnny Maynard Keynese a další, kteří jako tak jako teď se nám to hodí, tak vyletí tady, protože zrovna je to mainstream, ale není to ten mainline.
U Bitcoinu je to docela podobný. Když se podíváte na začátek, tak jako vám to tady nemusím úplně vysvětlovat, ale 2008 publikace white paperu, 2009 spuštění a pár lidí, kteří se o to zajímají, tak když se opřeme o tenhle ten začátek jako ten fixní bod, jako o toho Adama Smise, tak vidíte docela hezky na historii Bitcoinu, jak je tam ten jako mainline a kolem něj občas vyskočí ten mainstream. Já si 2008-2009 nepamatuju, myslím, v Bitcoinu, že já si nepamatuju možná ani tak, to už jsem byl na výšce a pili jsme sladké děvča z Teska za 13 korun, takže si taky moc nepamatuju. Ale pak najednou už mám trošku paměť. 2012 bylo jako rok, kdy mě to začalo zajímat. A 2013 potom jsem o tom začal přednášet, tak si už si nesu i nějakou paměť, ale tu nemusím sdělovat já, to prostě znáte. Jo. 2011, 2012, wow, máme konečně něco, co dokáže obcházet stát. Jo. A fascinující věc, která prostě dělá přesně to v té mainline tradici. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem jsme schopni jako udělat peer-to-peer digitální cash, který umožňuje nám dělat věci, které nám předtím ten systém neumožňoval. A Silk Road byl, ať se nám to líbí nebo ne. Jo. A já s tím nemám vůbec žádný problém, ale byl to krok směrem k tomu, aby jsme ukázali, co Bitcoin skutečně umí. A v té době, dneska, když někdo říká, že Bitcoin se používá na nějaký nelegální věci, tak to je vlastně nula, nula, nic. Ale v té době skutečně jako platilo, že Silk Road a Bitcoin byly úzce spojený a bylo to v té mainline tradici. Prostě máme něco, co umí něco novýho, ale pak s nějakým záhadným způsobem, už v tom roce 2013, doporučuji se podívat, když se podíváte na CoinMarketCap, jo. Prostě webová stránka, kterou mnozí z nás nemají rádi, ale jako ta jedna z jejich funkcí se podívat na ty historical snapshots, je moc hezká, protože oni mají nějaký první snapshot někdy z května 2013, tak tam vidíte, já nevím kolik, jako 10 altcoinů a vlastně jako některý z nich znáte i do dneška. A pak najednou už v prosinci toho bylo mraky. Tady jsem si vytáhnul něco z 2013, nějaký přednášky, co jsem měl. Dneska z toho vlastně už nepamatujem skoro nic. Něco jo, najdete tady prostě, co tamhle, jako nějaký Dash a tamhle, já nevím, co tam je, Namecoin, a někde určitě bude, ale tak když se podíváte na ty loga, tak tam najdete nějaký, a tamhle si vidím nějaký ty prsa, tak to jsou titcoiny tehda byly. Ale a spousta zajímavých coinů, který prostě samozřejmě nedávali vůbec žádný smysl. Nicméně v tu chvíli to byla velká věc, najednou jako mainstream a vedle toho mainlineu, který pod tím běžel, bylo pojďme jako vytvářet nový coiny. Už v tom roce 2013 vzniklo stejně jako teďka v tom Pump Fund, nebo jak se to jmenuje, tak vznikla stránka, kde jste si mohli za, já nevím, 0,2 Bitcoinu, jako dneska za 0,2 Solany na Pump Fund, jste si mohli založit vlastní altcoin, ono vám to vyhodilo prostě, dali jste tam obrázek, vymysleli jste si, kolik máte jako množství coinů, kolik máte mít jako odměnu za blok a šup a bouchli jste si prostě vlastní altcoiny a najednou jich bylo samozřejmě mraky, což jsme pochopitelně velice rychle, zase 2013, Dogecoin, jo, tak jsme poměrně rychle zjistili, že nic z toho dneska, jako, já nevím, asi bez výjimky tady, jako, neexistuje, anebo jako blízko klinické smrti. A vedle toho běžel ten mainline. Vedle toho běželo to, že 2014, 2015, 2016, tady jako Palo, Juraj, a zaspomínají určitě taky, že to byla doba, kdy to byly takový krásný bitcoinový devadesátky, kdy to nikdo neřešil, pojďme jako udělat co nejvíc altcoinů, který budou převyšovat bitcoin, ale řešili jsme jako spoustu zajímavých, divných věcí. Vznikaly bitcoinový automat, bankomaty, vznikaly hardwareové peněženky, vlastně hráli jsme si s čipama a tady na tom videu Honza Hubík platí jako v paralelní polis rukou, já tam sedím někde tamhle vzadu za rohem, když si to pustíte, ale prostě hráli jsme si s tím, nikoho moc nezajímala cena, bylo to prostě strašně parádní a myslím si, že všichni na to strašně rádi vzpomínáme. A ne, byl mimo mainstream totálně,
Ale ten mainline běžel dál. No a potom přišel zase mainstream. To už velká část vás zazpomíná, že ve 2017 najednou jako Bitcoin byl zase pro boomery. A já si teda vzpomínám, a to rád opakuju, protože mi to tehda otevřelo oči na jednoho svého studenta, který za mnou přišel a ptal se mě na Bitcoin uranium. A jestli jako je dobrý nápad si koupit Bitcoin uranium. A já na to strašně rád vzpomínám, protože on měl vlastně na konci dne pravdu. Já říkám, jako vůbec nevím, co to je, ale jako podle názvu už to zní jako blbost. A já se na to klidně podívám, ale myslím si, že to je fakt jako kravina, jak jako Bitcoin uranium, tehdy vznikal, že jako Bitcoin cokoliv. Bitcoin gold a Bitcoin diamonds a Bitcoin uranium. A já jsem říkal, hej, to je fakt kravina. A říkal, to mě nezajímá, jestli to kravina, mě zajímá, jestli budu bohatý. A to nebyla špatná otázka, jako, protože to jsou fakt dvě různé věci. To, že to může jít nahoru, to jako může jít i kravina, že jo. Ale v tu chvíli najednou ta debata se netočila kolem Bitcoinu, ale točila se kolem blockchainu. Ta doba byla fakt divná. Tady vzniklo v České republice, já nevím, kolik blockchainových akcelerátorů a nevím čeho všeho. Bylo to komický, dneska nic z toho neexistuje, ale dobrý. Prostě taková byla doba a to byl ten mainstream. Já jsem si tady naschvál vzal z jedné starší přednášky z toho roku 2000, nebo k tomu roku 2017, bylo to z roku 2018, co všechno dokáže blockchain vyřešit. Já si pamatuju, že tehdy jsem dostal jako otázku, pojďme se bavit o blockchainu, tak jsem dával random věci, které mě v té době napadly, jsem dával do Google a dal jsem tam něco jako Bitcoin can solve něco. Takže jsem, co mě tehdy napadlo. Právníci, nevím, co jsem řešil asi, tak prostě jako samozřejmě jako blockchain nahradí právníky, a zdraví, healthcare prostě blockchain taky nahradí, blockchain nahradí jídlo, nevím, co to má znamenat. Chudoba nebude, že jo, protože blockchain. Sex nepotřebujete, protože blockchain. A to byly jako relevantní články v relevantních médiích, jo. 20 způsobů, jak blockchain změní. Tady to bylo trošku jako jemný, že jo, a jenom zlepší vzdělávání. Brexit se tehdy řešilo. Na to jsme zapomněli vůbec, že existovalo, ale Brexit byla velká věc. A ve 2018 jste prostě měli jako strašně moc článků, tamhle jako Forbes, pak tam máte samozřejmě ty bitcoinový, ale prostě měli jste jako články o tom, jak blockchain vyřeší Brexit. A bylo to strašně moc a byla to divná doba. Tady někdo sezbíral všechny věci, které blockchain vyřeší v roce 2018. A ono se to pustí. Není toho málo, ale to je jako samozřejmě všechno jako climate change, prostě jasně. A HIV. A blockchain vyřeší to, že blockchain není mainstream enough. To byl mainstream. Ale ten mainline pod tím běžel dál. Přišly další roky, 2018, 2019, to už nebyly úplně devadesátky, to byly jako nultý leta Bitcoinu, ale zase to začalo být zajímavý. Ty, jako debaty o velikosti bloku, debaty o škálování, debaty o tom, jestli jako se vydat touhle nebo tamtou cestou, a debaty o to, který jako půly, co podpoří, byly jako strašně zajímavý. A vlastně v tu jednu chvíli Bitcoin v tom svém mainlineu začal fungovat, aniž bychom si toho, jako lec, kteří všimli, najednou líp a škálovatelnějš. Z mnoha důvodů, včetně toho, který dneska všichni znáte, už jsem si tady kupoval pivo, tak víte, že jste schopný zaplatit Lightningem. A to byl zase ten mainline. Potom z nějakého zádního důvodu zase, jako vlastně ten mainline a mainstream se tam prostě střídají a tady to je strašně rychlý. A ten Pete Betky, když vypráví mainline a mainstream, tak ukazuje, jak se to mění po desetiletích, kdy jako tu vyskočí Marx a tu vyskočí Keynes a tu vyskočí prostě někdo další, ale ten mainline tam pořád jako pod tím někde a si razí tu cestu. Tak tady to jde samozřejmě rychlejš, protože to je rok za rokem. Tady je nějaká holka, co si vytetovala svůj cool cat NFT. A proč ne?
Dneska jsem na to koukal, našel jsem si přesně jako tady tenhle kluk, je to pořád to ještě, pořád to jako, já nevím, jak oni to počítají, pořád to ještě něco stojí. Takže jste si mohli koupit Grumpycat. Najednou to byly NFTčka. Už to nebyly ty blockchainové projekty, na což strašně rád vzpomínám, protože těch blockchainových projektů to byla fakt strašná sranda. Jako cokoliv, k čemu jste přidali slovo blockchain, tak jenom fungovalo. Ale nejenom už to jako zase bylo v té dikci Bitcoin je pro boomery, pojďme se bavit o webu 3.0, pojďme se bavit o DeFi, pojďme se bavit jako o spoustě dalších věcí, které byly v tu dobu samozřejmě mainstream, ale ne úplně mainline. 2022 najednou zase prostě jako ticho po pěšině mainline si drtil tu svoji cestu. Z těch viditelných věcí, my samozřejmě nevíme ani, co se děje jako neviditelně, ale z těch viditelných jako třeba uzlů na Lightningu, z těch 80% nahoru nebo 88% kanálu, 80%. 2023 zase prostě z nějakého záhadného důvodu jako vystřelí mainstreamem něco nad ten mainline. Ty hra jako Ordinals, Solana 2023, jako prostě a tady vidíte graf toho, jakým způsobem se zapisovaly tamhle ty Ordinals 2023. Co letos? Bude to letos rok mainlineu nebo mainstreamu? Těžko říct, protože jako ten rok započal bitcoinovýma ETFkama a na tom se spousta lidí neshodne, jestli to je jako ten mainline nebo mainstream. Jinými slovy, jestli ty bitcoinové ETFka je pokračování toho, co započal jako bitcoinový white paper, anebo není. Já si myslím, že ne, ale jako někdo říká, jako vlastně se na tom špatně. Nemyslím si to, myslím si, že nakonec se jako ukáže, že tohleto není úplně cesta, ale třeba se ještě něco stane. Rok není ani v polovině, tak tady uvidíme. Ta jedna věc, která na tom je vidět strašně moc, je, jak to koreluje s cenou. Vlastně, když jste viděli ten příběh a koukáte se na ty mainlineové věci, na ty mainstreamové věci, tak si všimnete toho, co dobře znáte, že ty mainstreamové věci běhají nahoru prostě s tím růstem ceny Bitcoinu, že to byly ty roky, kdy vlastně to běží nahoru, tak se na to nabalí strašně moc a těch nesmyslů. Zatímco v těch letech, kdy se s cenou nic moc neděje a Bitcoin je po 150. mrtvej, tak možná, ne, že by ten mainline v tu chvíli fungoval víc, ale spíš se upozadí ten mainstream. V tom, co říká Pete Betky, není jenom, bo to, co říká Pete Betky, není jenom myšlenka, řekněme, teoretická. On ji měří, má moc hezký papery o tom, že se snaží měřit třeba akademickou úspěšnost akademických paperů lidí, kteří publikují v mainlineu versus tomu mainstream, versus ten mainstream. A ukazuje, že ten mainline tím, jak si drží tu konzistenci v čase, tak je i úspěšnější, že to není takový to budu srdcař za každou cenu, vlastně na tom trpím, ale naopak se snaží ukázat, že jako bejt ten srdcař přináší i akademické výsledky, že to není špatně. Jo? Naopak tím lidem to pomáhá, protože v té tradici se jim potom dlouhodobě daří, že to není prostě, teď nás něco zajímá, tak teď máme publikace, ale pak dlouho nic, ale prostě lidi jako Ronald Coase prostě jsou nejcitovanější ekonomové dodnes, přestože napsal pár paperů půl století zpátky. A podobně je to tady. To jsou prostě věci, které vzniknou a mají tendenci zůstat s náma do dneška. A to si myslím, že vidíme úplně stejně analogicky jako v té ekonomii, tak vidíme i tady. Vynechal jsem úplně jednu celou větev, protože máte mainline, máte ten mainstream, pak kolem toho běhají růži Ignátový. Jestli neznáte růžu Ignátovou, tak si ji vygooglete. A pravděpodobně jeden z prvních odkazů bude odkaz na Interpol, kdy ji hledali a mezi 20 nebo kolik tam mají těch lidí, takových těch jako islámských teroristů, tak tam byla růža mezi nima. A je to jo. A strašně, strašně zajímavý příběh. A teď jí pejí čaply. Jo. Takže jako ano, tady byl jako mainline, mainstream, a samozřejmě kolem toho se děje ještě strašně moc kravin, nesmyslů, skemů, ale to bych vůbec jako do toho nechtěl zařadit, jenom aby jsme si řekli, že i tohle to je část toho příběhu, kde ještě pod tím jako mainstream mainlinem samozřejmě běhají naprostý skemy. Ten argument nebyl
podle mě moc složitý. Věřím, že se nad ním dá zamyslet, což jsem dostal za úkol, že si o tom máme ještě chvíli teďka popovídat a koukal jsem na čas, že to tak akorát vychází, aby jsme si mohli dát 5 minut nějakých otázek. Tak já budu rád, když to budete challengeovat a řeknete mi, že to vůbec není pravda. Ale mně přijde, že ten Bethkeho argument u ekonomie, který mám rád, sám uvěřím a sám si myslím, že dává smysl pokračovat v té mainline tradici, přestože mainstream je dneska někde jinde, tak funguje i u toho, co máme rádi, i u Bitcoinu. Díky za pozornost. A ptejte se. Nebo tady ten na moderátorech možná. My ti s tím pomůžeme, tady s tím ptaním. Super. Takže můžu hned klást první otázku, jo? Co bylo, či je přesně vaší náplní práce v NERV? To je ta národní rada. Mně se líbí to slovo bylo, protože... Bylo, či je. Tady je to tak tady napsáno, bylo, či je, ano. Ono by technicky pořád mělo být, ale... Ale? Ale přiznejme si, že v politice ten cyklus funguje tak, že když je blízko před volbama, tak se nic nedělá, takže... A začíná být blízko před volbama, takže my už jako toho za stolik neděláme. Ale vlastně to je docela jednoduchý. V té první polovině vládnutí té současné koalice se hlavně řešila konsolidace, tak my jsme vlastně dělali nějaké jako návrhy k tomu, jakým způsobem konsolidovat, což nebylo úplně easy. A když jsme dostali za úkol někde najít 150 miliard, tak já jsem si řekl, tak budu srdcař, najdu to někde jenom na výdajích, což jako jde, ale musíte dělat věci, které moc lidí nechce, jako nevím, škrtat celníky. Nepopulární věci. Jako nestanou se úplně, takže jsme jako chtěli škrtnout policisty a to úplně jako nevyšlo. Nicméně dalo se, nebo já nevím, prostě dotace stavebním spořitelnám, taky to úplně nevyšlo. V té druhé části, protože ten hlavní úkol, který tam vlastně jsme měli, byl jako dluh ku HDP, tak máte ten dluh, to byla ta první část, jako snížit ten čitatel, ten jmenovatel, zvýšit bylo, jako, pojďme jako nakopnout růst, což úplně nevím, jestli v té druhé části teďka se nám podařilo, ale jako našli jsme nějaký body, dneska nám jsem poslal rozhlas, tak zrovna tam byl jeden z těch bodů citovaný a bavili se o něm a jako najít nějaký jako uskutečnitelné věci, žádný velký keci, ale prostě jako věci, které se dají udělat pro to, aby jsme nakopli růst české ekonomiky a jako ne tím, že naházíme někam peníze, ale prostě někde posekat zbytečné regulace. A to uvidíme, jestli se stane. No. Říkají mi staří matadoři v NERVu, kteří už jsou tam dlouho, nebo po několikátý, že jsem zbytečně naivní, ale už jsem dost naivity ztratil, ale pořád si myslím, že by se mohlo něco stát. No, tak. Tak určitě budeme držet palce. Pracovat se státem je fuška. Ale nahráváš mi ještě na jednu otázku. My jsme se na podobný jako zhodnocení sentimentu ptali i Kicoma a ty máš zase jako unikátní pohled do jiných sfér a tím, že se pohybuješ i vlastně v té pomalej hýbající se politice anebo akademice. Hýbající se, si říká. Tak to už je na diskuzi. Ale vzhledem k tomu, že jsi sám vlastně relativně, že se kolem Bitcoinu motáš už delší dobu, tak dokážeš nějak jako posoudit, jestli a jak se za ty léta třeba mění v těchto těch kruzích sentiment vůči tomu? Jako jo, strašně zajímavý je, že jsou v České republice poslanci, kteří jsou prostě orange pilnutý brutálním způsobem, jako chodí po sněmovně. Který to jsou? Pojďme na prask. Jsou takový. Nebuďte slušnej, řekněte mi. A jako fakt chodí po sněmovně a ostatní mu kazují, hej, podívej se, to je jako strašně zajímavý. Takový jsou, ale pak jsou tam, a to nebejvalo úplně, jo, ale to se podařilo jako některým lidem, no, jako Alex je jeden z těch, který dokáže mluvit s politikama, a je to důležitý, protože my sami si to všichni pamatujeme, že jste přišel nějaký zlom, kdy jsme si to vyzkoušeli a říkali jsme si, je to docela zajímavý. A spousta lidí v té regulační sféře tak má tendenci zabít, aniž byste to vyzkoušeli. Takže jak se to aspoň vyzkoušíte, pak to zabijte. A když jste to vyzkoušeli, tak někteří z nich zjistili, že to je docela zajímavý. Takže to se mění k lepšímu. Ale jsou tam pořád někteří, a tak když jsem nemenoval v té první půlce, tak nebudu jmenovat ani v druhé, ale jsou tam pořád někteří, kteří. A když jsme byli třeba na jednom jednání o časovém testu na Bitcoin, tak jsem si jim snažil vysvětlovat, jak dává smysl mít časový test na Bitcoin, aby se srovnaly podmínky, aby si prostě lidi nekupovali nějaký jako šitozní bitcoinový cený papíry, ale prostě koupili si Bitcoin tak, jak mají. A teď
ty policisté na to koukají, říkají, to je pravda, to by se mělo srovnat podmínky. A pak se přihlásí jeden a říká, no jasně, ale to by se mělo srovnat jako směrem dolů, to znamená žádný časový test pro všechno. A tak doufám, že to takhle nedopadne, že jako Bitcoin nám neschodí časový test na akcie, ale i takový jsou, no. A to se sám dostal i vlastně k další otázce, kde já bych už se jenom zeptal follow-up, proč to trvá tak dlouho, ale to jsi vlastně říkal taky už. No vlastně jako tady u toho se dá říct ještě jedna věc a to je ta, že jak byste to dělali vy, kdybyste byli politici, doufám, že asi jako neprozrazuju žádný tajemství, ale myslím si, že byste dělali to samý, když vaším úkolem je maximalizovat počet hlasů, tak prostě si nevystřílíte tyhle ty hezký věci v první polovině, když děláte nějaký nepopulární věci, tak to prostě přebije to, že jste tady jako někde něco sekli nebo tamhle zvýšili daně. Takže já doufám, ale to jako, já nejsem politik, tam jenom prostě občas sedíme a teď už moc ne, tak já doufám, že to jsou ty dárečky, které si prostě lidi schovávají před volbama, takže doufám, že dostanou rozum a řeknou si, tohle to je přesně to, co nám jako nesebere žádný hlasy, nějaký získá, vlastně to nic nestojí a před volbama se to stane a že si to schovávají. To je moje naděje a takový trošku tušení a dává mi to ekonomicky, politický smysl. A na druhou stranu to jako nejsem schopný slíbit, jo? Protože jak to říct slušně, v té politice občas jako dělají nesmysly. No, takže třeba si to neuvědomí. Ale myslím si, že tohle by zrovna mohl být jeden ten jako předvolební dáreček. Prostě. Komu to ublíží, jsou tady jako lidi a doufám, že možná, jestli tady někdo z politiku, tak jim to prostě řeknete, protože tohle by mi dávalo strašný smysl, kdybych tam byl, tak prostě chci poslat těm svým voličům nebo nevoličům nebo lidí, prostě, kterým jsem teďka 2 roky sral, tak jim prostě dám nějaký jako hezký dárek, který nic nestojí a dává strašný smysl. To bylo okay, okay. Pak je tady otázka od Kicoma. Povíte nám, co je stock to flow model? To teda já to nevím. Já to nevím. Děkuji za zajímavý dotaz. Je to interní vtípek, pochopila jsem správně, že je to trošku interní vtípek, protože existuje spousta modelů a jsou modely, které nedávají smysl prostě ani teoreticky, ani empiricky. Jeden z nich je stock to flow model, který prostě je takový jako zajímavý učebnicový úkaz toho, jakým způsobem člověk nepochopí ekonomii a tak jako jednoduchý model, který učíme někde v prváku, nabídky a poptávky. Takže stock to flow je blbost, ale a vždycky byla. Ale v dobách, kdy Bitcoin roste, tak za to dostáváte vynadáno, protože lidi chtějí věřit tomu, že v Bitcoinu je nějaká magie, že Bitcoin musí růst na ceně, protože nabídka, ale ona je tam i ta poptávka. Prostě, když to nebude někdo chtít, tak to cenu mít nebude. Když to bude někdo chtít, tak to cenu mít bude. To je prostě jako, to není žádná velká věda. Ale je spousta lidí, kteří by rádi věřili tomu, že v Bitcoinu je zakódovaná nějaká magie, že prostě to tu cenu musí mít, protože je to omezené množství. Což je hezký, to je nutná, ale ne nezbytná podmínka pro to, aby to tu cenu mělo. No. Pořád je tam ještě ta poptávka. Ironii tady poukážu, že tazatelem se podepsal Kicom, jestli to byl skutečně on, tak my jsme se ho tady na stage ptali, jaká je jeho nejméně oblíbená otázka, kterou odpovídá, a já mám dojem, že tohle je tvoje nejméně oblíbená otázka. No tak potom je ještě jedna, že jo, jako kolik bude stát Bitcoin na konci roku. Taky dobrá. Chceš ještě říct něco o k těm ETF-kám? Přišlo mi, že se k tomu vyjadřoval vlastně v té přednášce jako takový. Není to ten mainline, podle mě. Je to ten mainstream. Vidíme, že to způsobilo nějaký hype, teď to se jako hodně polevilo. Ono to bohužel dává smysl kvůli těm politikům. Když se to jako spojíš s tou předchozí otázkou, tak díky tomu, že tady máme nějaký regule typu časový test, tak prostě ty Bitcoinu ETFka ti umožňují ho naplnit a nezaplatit z toho daň, zatímco Bitcoin držený v trezoru ne. A, takže jako je uměle vytvářená poptávka skrze jako tady tu hloupost, že nemáme srovnané podmínky po věcech typu Bitcoinový ETFka, plus samozřejmě stát dělá věci, jako je DIP, že máte jako dlouhodobý investiční produkt, kdy si můžete nakoupit akcie a odečíst si ze základu daně. Ještě ti přispěje zaměstnavatel někdy. A ještě ti může přispět zaměstnavatel, což můžeš udělat dneska s bitcoinovým ETFkem, ale nemůžeš to udělat s bitcoinem, který si koupíš do trezoru, což prostě jako uměle stimuluje poptávku po
tom mainstreamu a ne po tom mainlineu, ale jako obecně si nemyslím, že to je to, co je zajímavé. Vlastně to vidíme i na těch otázkách, která je taky jedna z těch jako nejmíň oblíbených, a to je, jako, co udělá Bitcoin, když, protože my prostě víme, a teď jsme to viděli několikrát, že vypálili rakety z Iránu na Izrael, tak prostě Bitcoin spadnul, protože prostě lidi mají nakoupený ETF-ka zařazený někde vedle Tesly a Mety a prostě to prodávají, protože to pro ně je jako investiční nástroj, což podle mě není ten mainline. Mainline je, že to zajímavý Bitcoin jako Bitcoin v těch jeho vlastnostech, v tom, co to umí, a v tom, že to můžeš mít a můžeš mít plnou kontrolu nad něčím sám u sebe, a což u ETF-ka zjevně nemáš. Ale pak to způsobuje to, že prostě Bitcoin se spíš chová jako technologická akcie, než jako to, co jsme si kdysi mysleli, že by se chovat měl. A já pořád věřím, že jako to je jenom ten mainstream, že to, jako to nad tím, ale to podhoubí ten underground, ten mainline, jede dál a razí si cestu a časem se to stane. Jo, super. Vlastně o těch vlastnostech už mluvil taky Kicom před tebou, o tom full stacku. Dobrý, jestli nechceš odpovídat na otázku, co jsi všechno vypil, tak bych se tě klidně ještě zeptal, jestli nechceš říct něco ke svým... Včera ty Siberie byly strašně silný, to byla nějaká patnáctka, ale někdo mi doporučil Gordy, nebo kdo mi doporučil, že jsou dobrý, tak jsem si dával ty Siberie. A pak jsme potkali nějaký realiťáky a skončili jsme u nich v kanclu, bylo to strašně zajímavý. Super, tak to jsi byl otevřenější, než jsem čekal. A kočky mám dvě. Super. A chceš říct ještě něco ke své poslední knize, protože jste vypadají knihy jak na běžícím pásu? Já strašně rád prodávám své knihy. Ono to zní prostě, že člověk prodává knížky, ale vy z vás, kteří víte, jak funguje knižní trh, tak víte, že z nich dostanete 15 korun před daní. Takže to není úplně jako něco, co bych měl nutně prodávat. Ale jedna z věcí, která mi přijde zajímavá, a vlastně my jsme měli na mysli s Honzou, když jsme to začali psát před pár lety, tak jsme měli na mysli právě bitcoinovou komunitu. A fakt jsme si říkali, že je strašná škoda, že se často sami diskvalifikujeme z debaty o bitcoinu tím, že nerozumíme druhé straně. A že nerozumíme tomu, jak fungují centrální banky, že to prostě tak jako smetem a řekneme, jako centrální banky by neměly být. Jako, jasně, neměly by být, ale teď potřebujeme jako rozumět tomu argumentu, aby jsme se dokázali s centrálníma bankéřema hádat. A my, když jsme to psali, tak jsme fakt jako ta cílovka, kterou jsme měli v mysli, byli bitcoineři, kteří to chtějí to znát, chtěli by tomu rozumět, a vlastně ani neví, kde začít. A často jsme dostávali jako ty dotazy, prostě jako co si přečíst, a my jsme doporučovali ty tlustospisy profesora Jílka se spoustou příkladů a účetnictví, a vlastně jsme zjistili, že to nedává smysl, že ty lidi to zavřou, než by si to přečetli. Tak jsme se pokusili toho Jílka stáhnout do nějakých 200 stránek, aby to bylo přečitelné za pár sezení na záchodě. A jestli se nám to podařilo, úplně nevím, ale fakt jako cílovka byla hlavně, ale ta první, co nás napadla, byla právě bitcoinová komunita, protože když chceme argumentovat proti druhé straně, tak já si myslím, že musíme znát ty argumenty jejich líp než oni. A to se nám bohužel často nedaří, a pak se z té debaty vyautujeme tím, že prostě vyprávíme o tom, jak centrální banky tady tisknou peníze a státy, aby si pomohly, já nevím co všechno. A je to škoda. Děkujeme. Super, takže teďka máme 10 minut přestávku a pak budeme pokračovat ETF-kama a Lukášem Kovandou. Díky moc, Dominik Stroukal. Já děkuju.